Nacházíme se v základní škole Vojny na té jižní Etiopii, která byla právě otevřena. Je to 15. škola, kterou jsme postavili díky sbírce Postavme školu v Africe, kde do ní chodí možná 400 dětí, 200 dopoledne a 200 odpoledne, protože v celé oblasti je 800 dětí, které mají k dispozici všeho všude tři hliněné místnosti. Já bych chtěl odsud poděkovat všem dárcům na Postavme školu v Africe, jak dárcům přímým, tak samozřejmě scoutům, tak samozřejmě školám, které pořádají běhy pro Afriku. Má to obrovský smysl, že tyhle děti, které by jinak neměly šanci chodit do školy, můžou začít a doufejme, že jim to pomůže v životě. Děkuji vám.